A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Polišenská. Lucie Polišenská je mladá, velmi zdárně se rozvíjející a vyvíjející herečka, která hraje ve filmu, v televizi, teď dokonce tady v naší televizi, že jo, v seriálu, ale taky dělá kabaret. Děláte toho hodně, bych řekl. Dělám toho hodně. Což je na vás sympatický a my jsme tam spolu chvíli mluvili, protože Lucie se chtěla nějak dostat do mý šatny, to se jí povedlo. A já jsem měkký srdce a... Tam mě prozradila, že ještě jste začala vydávat časopis, že jo? Ne, tak to je taková legrace. No to je jedno, začala jste vydávat časopis, teď se nebojte se k tomu přiznat. Ano, vydali jsme s kamarádama první číslo časopisu Žena a pivo. Žena a pivo? Ano. A vy jste šéfredaktorka? Ne, šéfredaktor je Lubor Vokrouhlický. Vokrouhlický. Ano, a ten to vlastně tak jako hlídá a tento jako... A pardon, Žena a pivo jste vydali a taky jste tam měla příspěvek teda nebo něco? No, tak ono všechno, to jsou naše jako společné historky. Jo. Ale každý tam má svoji rubriku, vlastně nás... pět, co to vydáváme, máme i takovou celou skupinu, která se jmenuje Žena a pivo. Já, Kristýna Ferejová, Petra Hřebíčková, Lubor Vokrouhlický a Jarda Šmíd, řečený Jerry. Takže Jerry tam má svoje historky z té konkrétní vody, kterou si většinou moc nepamatuje, takže my mu to píšeme, aby věděl. A počkejte, ale vy jste tam teda měla příspěvek nějaký? No, v tomhle prvním čísle. Já jsem tam měla omalovánky. Jo. Ano, to byla taková hodně takový vyšší. Takový antistresový pivní, jako. Ne, bylo to, že jsme se vyfotili a nebylo tam vůbec nic vidět, takže si tam každý mohl ty ksichty domalovat, domalovat, jak potřeboval. Přesně tak. Jo, ale tak při té příležitosti, když jsme o tom mluvili, tak vy jste vydali první číslo teďko. Ano. Takže čekáte, jaký bude ohlas a podle toho. Ale jenom mezi kamarády, takže čekáme, jako, jak to jak bude. Jak se to chytne, ale vy jste tam, jak jsme o tom mluvili, ano. Mluvila ještě o dalších časopisech, moc se to ne, nějak rozjíždí. Ne, to jsou jako rubriky v tom časopise. Jo, ty rubriky, takže, ty jsou dobrý. Takže Kristýna Ferejová má třeba rubriku Ona stres. Ona stres. Takovou jako pro ženy. No. Petra Hřebíčková Zelenopolitán, to je taková rubrika, co kdo pije zelenou samozřejmě na vodě. Takže si může číst Zelenopolitán. Tak, přesně tak. No a pak náš kamarád má ještě jednu rubriku, ale to nevím, jestli se teda může říkat. Můžete tady říct cokoliv, jo, to je svobodný pořad zatím jo, teda. Tak to je bezvážný. Než jako tady prostě na to dojde. No a ten má svoji rubriku Rytmus kokota, no. Tak no to je dobrý. To je dobrý, to vypadá slibně. A samozřejmě tam křižovka teda, ta je důležitá, že jo? Jo, tajenku to asi nemá, ale to je jedno, ať si lidi užijou, ne? Tajenku to má, ale většinou to bývá jako pivo, nebo jo, zelená. Něco takový, právě, jo, něco takový, jo, jako... jo, že se dá tušit, kam to vede. No, to je správný. Ale tak, vy jste vlastně přicestovala z Šumperka původně, že jo? Vy jste rodačka. Ano, tam, jak tam se je... říká u nás, já jsem ze Šumperka. Ze Šumperka, no. Ondřej Sokol je taky ze Šumperka, že? Ondřej Sokol, Simona Babčáková. Martin Simona Babčáková taky. Tam, tak, nějaký tam je Líheň. Líheň, že jo? Ale teda takovýhle období, to tady ještě Šumperk takhle silný zastoupení neměl. Jako v Česku, myslím. Asi jo, ještě ten Radek Valenta. Ne, Radek no. Valenta, Aleš Valenta je ze Šumperka. No ne, ale tolik herců a vlastně je to generačně... Ale oni jsou starší. No to já vím, že jsou starší než vy, že jo? To je každej skoro, jako. To není, co to bývalo. Není, jo? Není, jo. Cítíte se nějak zestárla? No, tak v květnu 30 není 20. Jo, prosím vás, vyprávějte. Tak je už to trošku jako jiný, ale pořád dobrý. Pořád dobrý. Pořád dobrý. No a do toho vy ještě děláte kabaret, že jo? Ano. Jste kamarád... taková hyperaktivní trošku. No tak člověk se musí ohánět, dokud je mladý. Jo. To je jasný. Já jsem dokonce pracovala i na Primě, v archivu zpravodajství, když nebylo... Prosím vás. No. A je nějaká organizace v Praze, kde jste nepracovala? Jo, je jich spousta. Je no ne, a byla jste ve Vinohradském divadle, že jo? Ano, Národním jsem... divadle jste. Teď jsem v Národním divadle, ano. Čili byste zalehla i všechny divadla, dá se říct? Dejme tomu, pak ještě hostuju v Městském divadle Kladno. No. V Ústí nad Labem v Činoheráku. Jo, vy to berete republikově, jako. No, tak jako, co se namane. A co se namane? Kdo chce se mnou pracovat, tak... No ne, tak jste šťastná v té profesi. Jsem, protože si může člověk tak jako, když je důsledný, tak si může jako vybírat, nebo vybírat ne, ale může pak rozhodnout sám, jestli chce být v té instituci, nebo v druhý, nebo s kým pracovat, což mě přijde hezký, ale moc lidí to asi neumí.
si tak jako, nebo vybrat, já se vždycky cítím tak jako svobodně, že se nebojím odcházet ze zaběhnutých kolejí. No, to vás ctí. Dejte si pozor, někdy se může stát, že šlápnete, víte kam, a pak jako tam nic není. To je jasné. Ale teďko vlastně tenhle seriál, co děláte na Primě, to je první tenhle ten typ seriálu, ne? Ano. To je taky zvláštní řehole, ne? Je. A já vlastně nechápu, jako třeba někdo může natáčet 10 let, tomu nerozumím. 10 let? No tak jsou lidi, kteří to tak jo. Jako... A on už pak ani neví, že natáčí. On tam ráno přijde, je tam ve svým a zase domů. No. No a tak já to zatím dělám od srpna a mně se to líbilo, že tam jsou právě dobrý herci. Pro mě, no, tak Simona Bobčáková, že no, lidi ze Šumperka. Kolego, jo, taková šumperská sekce. No. A tak jsem to chtěla zkusit, taky si to vyzkoušet před tou kamerou, nějak se ne, to naučit. To je v pořádku, tak. No. Na druhou stranu, co třeba z filmu jste měla nejradši, který vy jste hrála taky v tom Úžovky, že jo? Tak ono jich moc není, takže jenom asi ty Kobry a Úžovky. No ale ten dostal plno cen, že ten dopad výborný. To je skvělý, to mám hroznou radost, že se člověk může dneska prezentovat, i teda říkáte, že jsem mladá, že se může prezentovat něčím, co se povede a co je tak jako globálně braný, že je jako dobrý nebo že nějak má nějaký úspěch, tak to mám hroznou radost. A já bych vás tak tipnul, jenom tak, to je takový můj pocit, že vy možná máte ráda i komický role, ne? Jo. Jo, ne? Jo, tak já vždycky hraju, i když něco hraju vážně, tak mi v toho vždycky většinou vyleze, že se mi lidi posmívají, no tak nevím, jak to jako... To znám důvěrně, že vždycky člověk si snaží, hraje něco hrozně vážně, a lidi si tlemějí. Jako když já si vezmu uniformu a lidi se mohli počurat, jaká je to legrace, ano, tak že jsem si vzal uniformu třeba. Ano, tak znám, víte, tak o čem to, mluvím. No, tak to vím. A to je zvláštní pocit, že jo, že si vezmete třeba plesový šaty a všichni se rozesmějí. No, jasně. Já vždycky říkám, a oni vždycky říkají, no, ty vypadá, že kdyby jsi tam spolkl na fukovací hrát třeba. A je to pěkný, jako sluší ti to, jo, ale... Vám říkají tohle, jo? No, občas, jo, ale kamarádi, no, kamarádi, si to dovolej. Jsem chtěl říct, takhle, kdyby to na vás bylo někdo přes ulici, je to zajímavý, že je tak tvořivej v těch metaforách. A tak hlavně vždycky mám takový jména, že jo, že třeba jsme natočili Autobazar Monte Carlo, tak na mě lidi poznávají Bublinu, no, tak to je taky jako takový kulatý, no. No a když děláte to žena a pivo, vy pijete pivo? Jo. Jo. Tak v Šumperku, Šumperk je Severní Morava, tak máme rádi i víno. No ale právě. Dost tam frčíme to pivo. Máme jo. Kousek Hanušovice, takže Hanušovický jo. Pivovar, Širáček, tak s klucíma. A vy znáte piva? Jako odborně? Jako, že jste... Ne, to ne, ale tak vím, co mi chutná. Jo. A co vám chutná? Širák. Širák? Širák. Širák, to je pivo z Hanušovic, 11. Pak dobře, no ale tak to tady asi není, že jo? Taky najdete. No to vy ho hledáte? No ne, ale občas, když chodím a vidím tam ty světýlka, že jo, tak tam někdy na mě koukne holba, tak řeknu jako, jo, to bych mohla zajít na pivíčko, když nemůžu v Šumperku, ale mám ráda všechno, mám ráda Plzeň, když je to dobře natočené. Jo. No ne, to vidět podle té terminologie, že jste jaksi rutinní, takže, že to dobře natočené, já jsem nikdy nepoznal, jestli je to dobře natočený třeba. No tak to vám to chutná, ne? Nebo jako poznáte, to chutná, že to je hnusný? Že je to tekutý, jako, ale... Že bych si řekl, blbě natočený, hleda, že to dají málo, tak to mě naštve, že jo. Jako... To jo, ale tak má to svůj konci, tak já nejsem žádný odborník, jo, ale... No tak... nevypadáte, že nejste odborník, no pak právě, když říkáte, když je to dobře natočený. To jo, ale tak jako ne nějak no dobře, zásadě. Tak když si tak jdete na to pivečko, kolik si dáte piveček? Ono... Ne, ale pravdu, jako... Říkejte jedno malý a pak hajdy domů a tak. To ani nemůžu, já tady mám kamarádku a to by mě potom to hnedka opravila. Takže no. Byly doby, my jsme totiž s kamarádama ještě na Zdravce chodili zpívat s kytarama. Vy to děláte, čoče, vy jste ne, fakt to bylo dávno, už to už bylo dávno. A v Šumperku byl taková hospoda, jmenovala se to Hotýlek a tam byly různý nástroje, klavír, kytary, všechno. A tam se vždycky přišlo a kdo na co uměl, tak se zpívalo, hrálo a u toho se plilo to pivo. Takže pak s těma kamarádama jako různě jinde. No a pak se člověk nějak jako, mě to nějak jako šlo, já to umím, já vždycky říkám, no já to pivo prostě umím pít, já pak no. Víno neumím, protože to mě je pak blbě a pak se někde to. No ale tak, aby jsme neutekli od té odpovědi. No takhle. Kolik těch piveček jako na vodě, když je člověk venku nebo na horách. A vy jezdíte nějak často na vodu? Jednou za rok pravidelně. No. Protože taky není moc toho času, ale jezdíme s Petrem Pachlem na takovou fakultní vodu, kde jsou různý herci a lidi z Davu a takhle no, kamarádi. No. Tak umím i 9. Děkuju. Ježíš, to až uslyším můj taťka. Hoje, ten se zhrozí. To uslyší s potleskem, ube dojatej, ale holka udělá 9. A vy umíte takový to vypít to pivo také na jeden lok? Ne, s tou záklopkou? No. Ne, to neumím. Ne? Ne, ale umím to pít jako po velkých locích.
nevím, nějak, za nějakých 7 vteřin to asi mám. Půl litr? Půl litr. Doufám, že to tady nemáte. No, tak já piju stejně dlouho panáka teda, no. Já to cumlám jak dítě. No ne, ale já myslím, že na to musíte mít uspůsobený vnitřnosti, to já nemám asi. No ale taky už je to horší právě. Jo. Už to nedělám, no už ne, už ne. Pak teď už dám 3 a Jakože jste rozveselená, jo? Jak my říkáme rozpindouřená. Vy říkáte rozpindouřená? No. Že je člověk takový jako... Tak jo, jako a vy žijete teda fakt naplno, ta vaše parta, že jo? Jo, docela tak... Ty časáky, ta voda, začínám být takový tesknivý z toho, že s váma nejsem, jako. Však pojďte s náma. 4. července přijďte do Poněší, co ne, já na to fyzicky nemám, abych umřel první den. No to nemusíte, já vás vemu na háček dopředu, budu spolu jezdit jezi a co si cucnete, to si cucnete a... Co si cucnu, to si cucnu, co si exnu, to si exnu. Přesně. Nikdo vás nebude šikanovat, že třeba nechcete třeba za 5 minut další. Další. Můžu až za 10, třeba. Jako s ostatníma, že? No. Nebo že vynecháte rundičku. A rundička se vynechá a tam spíte pod stanama nebo jo. Něco? Čili večer ještě bez stanu dohrávka nějaká, ne? To pak jako i kytárka. Teď už je to horší kytárka. S těma ohněma, jo, protože nikde není dřevo a tam taky už je to divně uspůsobený. A vy zpíváte? Zpívám, no. Jo? No, tak no, se tak... zpívá 12 let ve sboru, tak musím trošku zpívat. No, tak pozor, do sboru chodí často takový, který pak se zjistí, že jim to nejde, nebo je to nebaví, nebo já nevím. Mě to bavilo. Jo? Mm. Čili vy jste ideální večírkovský typ. Zpíváte, pijete dobře pivo. Jo. Myslím si, že v tom jsem dobrá. Jo. Ale je to jedna z mála věcí, o kterých o sobě můžu říct, že v tomhle jako... Já jsem věděla, že to nemám říkat. A to nebylo domluvený, to oni, když vás slyšejí, tak se vám jim zželelo prostě, že jste tu tak na sucho. Já tady pivo zatím neservíruju. To já si ale... můžu vypít, že jo? A pak už to bude teda daleko lepší, teda ten rozhovor, když si to dám. Dejte si, já si dám krauzinádu, vy si dejte tohle. Jakože to mám vypít na ex, jo? Ne, vypijte si to, jak jste zvyklá těma velkýma lokama. Na zdraví. Co je to za pivo, poznala byste ho? Ne, takhle to nepoznám. Ne, tak jak jste udělala. To já dělám taky právě. A dobrý pivo, odkud to? Dobrý, sice není dobrý. Jo? Jo, dobrý. Pak ho dořachněte, no. Nebudem to tady. Co s tím, to tady budu žmoulat v teple, že jo? Si to aspoň užijte vy, no. Jo, ale ono vy i ten výraz máte takovej... Tohle mají děti, když pijou z flašky, tohle. Máte takový láskyplnej vztah k pivu, že jo? Tak mě to jako naučili, no. Jo? No. Jak naučili? Jako chlapi v hospodě? No, kluci, spolužáci, starší. No a tak kdybyste ten talent neměla, tak by vás mohli učit, jak by chtěli. A... Protože vždycky, když jsem to nějak jako cmrndala, tak oni vždycky říkají, prosím tě, ty půjdeš do pekla zalívat chmel. Jo. A tak jste se to takhle... No, tak jste si dala 2 loky a je to skoro pryč, no, jo? Jo. No, jde vám to pěkně, teda opravdu všechna čest. Děkuju. No. Jsem trošku nervózní. A jenom mě zajímá, jestli si to vyladíte tak, aby se tady vydržela do konce ještě při od vás. A jo, to mě nenapadlo. No, tak teď můžete ladit, budete na to mít čas. Dobrý. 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 Lucie Polišenská.